Čum lidi, tady je Robert a vítám vás po dlouhé době při videu. Říkáte, že mám nový obrázek, protože jak mám tu GTA 5 a hraju si to, tak jsem si to nějak nastavila takhle. Takže jsem si to tak nějak udělal a takhle. Divíte se, že mám strašně velký tady to, no protože mi to babička udělala a já za to nemůžu, chápete? No a takhle. Já za to fakt nemůžu, nestěžujte se. Tak a po dlouhé době tady je zase Minecraft a napsali jste mi a děkuju za 11 odběratelů, je to mega. Děkuju fakt. A děkuju. Na druhém videu končím, to vím. Ale chápete mě. Teď nebyly takový dobrý video, já to musím zestříhat teďka, protože ať se mi to načítává, chápete mě. Takže prozatím čus. Vítejte zpátky, děkuju, že jste počkali a jdeme hrát. Tak, dělej, kámo. Dělej, moře. No. Bude to asi 9-8 minut. Nebude to takový dlouhý. Kde mám náhodou byt? Díky bože. Kam já neumím lítat nebo co, kurňa? Kurňa. No jo. Zase Steve. I když jsem neměl Steva, to si děláte legraci se mnou. Se mnou si děláte se mnou regulaci, ne? No, to není fér. Tak jo. Jdeme teď pryč, musím zabíjet musím mít maso. Takže to dneska pryč. No jo, no. Musím. No jsem tě moc rád. Plně ses oddal státním věci. Domečku. Ale když máš tak nádhernou mladou ženu. Někdo mi psal, že prostě nefungujete GTA 5. Já vím, že vám třeba někdy ukáže error. To vím. Protože jsem zapomněl něco říct, že musíte si ještě tam něco nastavit. Takový problém, pane bože. To se co nejdříve doufám zase změní. Matka se vrátí. No já potřebuji maso, fakt. Jak by se mohla vrátit? Že já potom zase zemřu, jsem jenom... Ne, není to kráva, že jo? Že to je kráva, More. Prosím, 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 to je kráva. Please, please. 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 No, to je ovce blbá. Co si tady pleteš? Prdešit. Já písek nepotřebuju. A co? Šejzen. No jo, no. Ale teď nebudu asi vědět, kde bude můj domeček. Nějak to asi najdu. Že půjdu takhle, jak jsem přišel. Vím, že takhle, potom takhle, potom takhle, potom takhle, potom takhle. Takhle. Není to takový díl dneska, ale fakt vám děkuji za hodně odběratelů. Jsem za to rád. A teď dám střih, protože chci být na tom místě někde, protože jsem teďkon, tak jo. No, já nevím, jak, jo, takhle. Vítejte zpátky, už jsem tady bojuju s zombíkama. Kámo, dobře. Kdo jsi, že jsi se mnou Oh, šajzen. Můžeš něco takového přede mnou vůbec vyslovit? Pomoc. Vy jste zvyklá, že se před vámi každý třese jako pes sultán.
Já však nejsem jedna z nich. Mé jméno je Huri Džihan. Jsem dcera Ibrahima Paši, víte? Dcera Hátidže Sultán. Jak říkával můj otec. Temná minulost nikdy neskončí. Jako stín vás pronásleduje. Brzy přijde do... Tak, už máme maso. Dáme do mého domečku. Jak víte, teď udělám střih, aby jsme byli v tom domečku, takže prozatím ču. Jak víte, zpátky. A promiňte za ty střihy takhle. No a už se najem radši. No jo, tak. Dobrý. Já nemám meč. To je blbý. Nemám ho třeba tady. Promiňte. Jsem zase nemocnej, víte? Já nevím, ono se to nezdá. Já potřebuji meč. A já nemám. To je blbý, no. Tak se jdu natěžit dřevo a... Se jdu teda natěžit dřevo. Tady je. A tady. Ne. A to není takový video. Teďkon to asi nebude takový srandovní a takhle. Jo, promiňte, pane Joshua. Aha. Avšak rád bych vám sdělil jednu důležitou informaci, abyste o ní věděl co nejdřív. Poslouchejte. Přátelství mezi mnou a bratrem víte. Ale co nevíte je, že součástí té války jste i vy. Jsi si vědom toho, co povídáš? Tahmás, když se dozvěděl, že jste mě přijal na svém území, na vás připravil podlou léč. Účelem bylo způsobit rozruch než přijít. Díky bohu ta hra byla přikažena. O jakou hru šlo? Jak to, že o tom nic tak. Máme meč. Takže tady to bylo jenom takový zabíjení trochu a já mám prostě bandikam a to je takový demo, já prostě nemůžu prostě natáčet takhle, no. Bohužel, když mám 10 minut, tak se mi to vypne, prostě, chápete mě. A to je večer. A to něco znamená. Kde jste? Oh shit. Tak pojem troši. Je nezabiješ jen tak. Oh shit. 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 Radši se jde vyspat. Nebo vstát. Tak a jestli se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr a čau. Mňauky. Oh yeah.